Ondřej Satoria odházel jednu směnu v utkání proti Slovensku. Ondřej, jak bys hodnotil zápas z tvého pohledu? No, myslím si, že teda pro mě osobně to bylo takové, začátek zápasu bylo takové mírné překvapení. Slováci na nás docela rychle skočili, hned Mario Bečal dvoubodovým homerunem, což nás trošku jak kdyby zaskočilo a docela dlouho nás trápili jejich narazovač, moc jsme se na něho nechytali, ale nakonec to pro nás dopadlo dobře. Zítra, nebo pozítří vás čeká velmi důležitý zápas ve čtvrtfinále, soupeřem by vám měl být Izrael. Co si připravíte na to soupeře, s kterého jste dokázali porazit v olympijské kvalifikaci? No, určitě chceme tady tohleto vítězství zopakovat znovu, plus minus víme, co od nich čekat, pravděpodobně bude házet asi Joey Wagman, kterého známe z české extraligy, takže se na něho připravíme a chceme postoupit dále. Super, děkuji a co daří. Děkuji.